Čau lidi, v tomto videu navážu na mé minulé video o polovodičových součástkách, kde jsem probíral základní zapojení a základní polovodičové součástky. Dneska se podrobněji zaměřím na zapojení jednoduchých obvodů s jedním bipolárním tranzistorem. Ještě bych chtěl poděkovat všem těm, kteří přes mou dlouhou odmlku nezrušili odběr mého kanálu. Zde je teda další video a doufám, že už budu natáčet s nějakou větší pravidelností. A jdeme vysvětlovat. Zopakujeme si poznatky, které budeme potřebovat z minulého videa. Takže si nakreslíme jeden NPN transistor. Připomínám, že NPN a PNP transistor se liší polaritou zapojení, jinak jsou zapojení stejná. A měli jsme stejnosměrný zdroj, ke kterému byl připojen emitor transistoru a přes kolektor byl připojen řízený spotřebič. Do báze se poté pouštěl řídící signál. U NPN transistoru byl kladný a u PNP transistoru záporný. Čím je tento signál silnější, tím se transistor víc otevře a tedy čím větší proud prochází přechodem mezi bází a emitorem, tím větší proud prochází i kolektorem. Pro toto video budeme potřebovat nějaké podrobnější informace o transistorech. Jestli vás zajímá v princip činnosti transistorů na atomární a molekulární úrovni, tak vám doporučuji video od Vila Explorer, který bude v popisku videa odkaz. Tam je to velmi hezky vysvětlený, ovšem já se tímto nebudu zabývat a pro naše další vysvětlení nám teda bude stačit, když si transistor rozkreslíme na základní součástky. A budeme tedy vědět, jak zde můžeme vidět na obrázku, že se skládá ze dvou antisériově zapojených diod. Víme, že dioda je tedy PN přechod, P je tedy u anody a N je u katody. To je podle obohacení nebo ochuzení polovodičového prvku, což si tady ale nebudeme vysvětlovat. A proto, když si zakreslíme transistor, tak podle vzorce PNP můžeme poznat, že anody diod budou na krajích a diody budou spojeny katodami. NPN transistor je zapojen podle stejného principu, akorát že úplně naopak. Zde to můžeme vidět. Jak už jsem říkal, proud, který prochází celým transistorem, je řízen proudem přes diodu mezi bází a emitorem, ať už u PNP nebo NPN transistoru. Když tady vidíme, jak jsou zapojeny ty diody, tak je jasný, že na PNP transistor bude záporný signál, aby byla tato dioda v propustném směru a na NPN transistor půjde naopak kladný signál do báze. Nebudu zde vysvětlovat proč se transistor takto chová, protože je to všechno v tom videu od Via Explorer, o kterém jsem mluvil. Poslední teoretická informace je, co je to saturace. Toto škaredé slovo asi budu používat v tomto videu, takže to radši vysvětlím. A znamená to, že transistor je úplně otevřený, že klade nejmenší odpor, jaký je technicky možný, aby kladl. A i kdybychom ještě zvyšovali proud, který prochází bází, tak už se transistor víc neotevře. Když toto známe, tak už můžeme přejít na jednotlivé obvody. Jako první obvod si uvedeme tedy transistorový spínač. Hlavní využití transistoru je, že umožňuje pomocí malého proudu ovládat proud velký. Takže když máme například nějaký malý mechanický kontakt, kterým ovládáme nějaké zařízení, například až po zavření dveří se může zapnout motor, tak tímto mechanickým kontaktem ovládáme transistor a motor spínáme přes transistor, abychom kontakt nerozstavili, protože z toho, co jsem řekl, vyplývá, že kontaktem může procházet jen velmi malý proud, mezi tím, co správně dimenzovaný výkonový transistor nemá se spínáním větších proudů vůbec žádný problém. Další obvod s jedním transistorem, o kterém bych dneska rád mluvil, je negátor. Jak v předchozím příkladě, je to také transistorový spínač, akorát, že funguje přesně obráceně, a tedy když přijde signál, tak se zařízení vypne. Asi nejběžnější příklad z praktického života je soumrakový spínač. Vstupní signál zajišťuje senzor, kterým bude třeba fotoodpor. A fotoodpor, který zde mám, pracuje tak, že čím více osvětlen, tím má menší odpor. No ale to se nám teď nehodí, protože my potřebujeme zjistit, jaké je přirozené osvětlení a základě toho regulovat osvětlení uměle. Takže já potřebuji něco jako nepřímou úměrnost a tedy negaci. Nakreslím si tady jednoduché schéma, kdy mám tedy transistor, kterým spínám žárovku, což je to umělé osvětlení, mezi bází a kladným polem zdroje je rezistor. V tomto zapojení je tedy transistor pořád otevřený a žárovka svítí pořád. Takže když dám mezi záporný pol zdroje a bázi transistoru senzor, kterým je fotorezistor, tak mám jednoduchý soumrakový spínač, což znamená, že čím víc je fotorezistor osvětlen, tím má menší odpor a tedy na bázi převládá záporné napětí a žárovka je zasnutá. Když naopak fotorezistor osvětlen není, tak má velký odpor, na bázi převládá kladné napětí, transistor se otevře a žárovka se rozsvítí. Tady bych doplnil poznámku pro kutily, kteří by to chtěli stavět, že konstrukce musí být taková, aby žárovka ze zařízení nesvítila na fotorezistor, protože pak by to nefungovalo. Doteď jsme transistorem spínali, ale my s ním můžeme i zesilovat. Úplně nejjednodušší zapojení, na kterém je možné demonstrovat zesilovací funkci transistoru, je stmívač. Tady do série s rezistorem, který jde z plusu do báze, zapojíme potenciometr, který bude mít zapojeny pouze dva vývody, případně bude mít jeden kraj dráhy spojený s jezdcem, což znamená, že bude zapojen jako reostat. Kdybychom zapojili žárovku přímo přes potenciometr, tak ho asi odpálíme.
Takže opět základní funkce transistoru, ovládání velkého proudu malým. A zase upozorní pro kutily, kteří by se to chtěli doma regulovat osvětlení. Tento regulátor není příliš efektivní, protože transistor zvětšuje svůj odpor a tedy na něm je úbytek napětí a můžeme si spočítat, že se na něm určitý výkon protopí a proto je nutné ochladit. Takže pro regulaci vám doporučuji buď to triakovou regulaci nebo pulzní šířkovou modulaci. Dalším použitím transistoru jako zesilovače jsou audio zesilovače. Ty jsou v několika třídách a viděl jsem poměrně hezké video o zesilovači ve třídě A, kde je vysvětleno zapojení a její princip činnosti a odkaz na něj bude dole v popisku tohoto videa. Poslední zapojení transistoru jako zesilovače, o kterém se zmíním, je stabilizátor. Zde je transistor zapojen trošku jinak než je zvykem, a sice že má kolektor připojený ke zdroji a emitor je poté přes spotřebič na druhý pol zdroje. Napětí, na které pak bude transistor stabilizovat, určuje Zenerova dioda, takže máme zde obrázek. Základem je tedy běžný lineární stabilizátor s rezistorem a Zenerovou diodou. Když je Zenerova dioda v závěrném směru, tak na ní naměříme takové napětí, při jehož dosažení dochází k průrazu diody. Z tohoto zapojení přímo nemůžeme ale odebírat moc velký proud, a proto se tady dává transistor, který je zapojený následujícím způsobem. Jak jsem říkal, proti zvyku je tady zapojen kolektorem na plus v případě NPN transistoru a emitorem přes spotřebič na minus. Potom je tady výstupní napětí, rovné napětí na Zenerově diodě, minus 0,7 V, což je úbytek na diodě mezi bází a emitorem. Můžeme si takto vyrobit regulovatelný stejnosměrný zdroj stabilizovaného napětí, a to tak, že paralelně k Zenerově diodě připojíme dráhu potenciometru. Jezdec poté připojíme do báze transistoru a když budeme s jezdcem točit, tak se bude měnit výstupní napětí. A opět poznámka pro kutily. U zdroje s lineární stabilizací je ztrátový výkon na transistoru vyzařován v podobě tepla, a toto teplo je nutné odvádět, takže proto tedy zdroje s lineární stabilizací mají obrovské chladiče, které bývají zpravidla velmi horké. Posledním jednotransistorovým zapojením, o kterém se dneska zmíním, bude tzv. Armstrongův oscilátor. Zde máme schéma zapojení Armstrongova oscilátoru. Někomu to možná připomíná Joultiv, protože Joultiv přesně jak to vypadá, akorát že paralelně s transistorem je LED dioda a jsou využity napěťové špičky, které vznikají na cívce při zavírání transistoru. Vysvětlíme si, jak Armstrongův oscilátor pracuje. Po zapnutí zdroje teče zpětnovazební cívkou proud a ten otevře transistor, takže teče proud i druhou cívkou. Tím se uvolní magnetický impuls, který naindukuje napětí ve zpětnovazební cívce a v případě, že je transformátor správně zapojen, tak je toto napětí v opačné polaritě, než je polarita zdroje a na bázi